Strana 5, cvičení 2, přečteme si zadání. Správný zápis označte křížkem. Opět vidím 3 úlohy, tak se podívám na první úlohu. No ale vidím zde úsečku, přímku nebo polopřímku. Jo, podle zápisu zde vidím polopřímku LM, takže polopřímku, která má počáteční bod v bodě L a běží, prochází bodem M. No a mám určit, zda bod O leží nebo neleží na této polopřímce. No on je úplně někde bokem, takže neleží. Tak, tady zase musím určit tu polopřímku. Jedná se o polopřímku EF, takže počáteční bod, to je ten první, E a ten průběžný F. Takže na tuhle stranu se ubírá polopřímka, no a bod G, ten je na opačné straně, čili pokud mám rozhodnout, zda leží nebo neleží na té polopřímce EF, tak neleží. No a jak je to tady? Polopřímka opět, polopřímka X, Y, X, počátek, Y, čili běžíme na tuhle tu stranu a bod Z leží na této polopřímce. Vybírám tuto možnost, kontroluji řešení, správně to máme. Takže co jsme si procvičili? Procvičili jsme si vzájemnou polohu bodu a polopřímky.